Zdravím tedy den a vítám vás u Černové Sony nálože, která přichází teda v půlce měsíce. Jo, strašně se stydím. Prostě mi to nevyšlo, nevyšlo mi to, ale rozhodla jsem se, že v rámci zachování kontinuity si slíznu to ostudu a prostě udělám ještě černovou nálož, takže tady máte. Ale zase mi to netřeba vyčítat, protože přiznejme si to, v červnu tolik skvělých her nevyšlo. Začneme třeba hrou, která vyšla na PS3 a PS4 začátkem měsíce, už ani ty termíny nemá moc smysl říkat. A tou hrou je Murdered Soul Suspect, kde hrajete za detektiva Conana O'Connora, teď jsem mi to pokazil, celý záběr. To je jedno, pokračujeme. Prostě jste detektiv, který na začátku brutálně zavražděn a vy se snažíte přijít té vraždy na kloub v podstatě ze záhrobí. Ono to jako má jistý potenciál, ten příběh, co když to takhle vyslechnete, jak to může znít zajímavě, můžete s nadpřirozenými schopnostmi ovládat mysl jiných a ovlivňovat jejich činy. Mělo to potenciál. Každopádně pokud si přečtete recenze, které jsou už teďka samozřejmě k dispozici, tak ty dojmy z toho jsou všelijaké, takže doporučuji, než si hru koupíte, pořídíte, tak si to určitě pročtěte a prostudujte, jestli je to hra pro vás. 3. června vyšla na PS4 hra War Thunder, což je MMOčko a jsou tam letadílka. To by byl můj zasvěcený popis této hry, já doufám, že příznivci tohoto žánru prominou, určitě o tom víte všechno a prostě už to vyšlo, můžete si to zadarmo stáhnout na PS4, takže do toho. Další hra, která už vyšla, je Ultra Street Fighter 4, která je ve své podstatě předělanou, upravenou verzí té původní 4, co vyšla na PlayStation 3. A aby jsme tady neměli málo čísel, tak na PS4 nevyjde, jenom na starší generaci prozatím. A čeká nás 5 nových herů, 6 stagí a mírně upravený ty hratelné módy. 1001 Spikes je 8-bitová plošinovka v retro stylu, která vyšla na PlayStation 4 a PS Vitu. A slibuje hardcore zážitek, jednoduché intuitivní ovládání, obtížnou hratelnost, jo? Trošičku mi to připomíná Spelunky, je tam hromada pastí a má to lokální multiplayer. Moderní Tamagotchi a ne PlayStation Vita Pets dorazilo začátkem měsíce právě na Vitu, jak už název napovídá. A vy si zde budete moci hrát, oblékat, chodit ven, cvičit svého pejska. Už se ozývají nelibé ohlasy příznivců koček, nebo fanoušků koček, proč se to jmenuje Pets a ne Dogs, když to vlastně je jenom se psem. Ale třeba se dočkám nějakého DLCčka, kdo ví. Každopádně hra asi nebude přímo pro vás, ale co třeba pro vaše ratolesti. Na PlayStation 4 dorazila začátkem měsíce něco pro fanoušky červíků. Worms Battlegrounds nám představí 25 příběhových misí, 10 časovek, spoustu módů, 5 typů prostředí a samozřejmě nebude chybět ani lokální a online multiplayer. Navíc dokonce přidali klany, že budete moci jako mezi sebou jako v klanech soutěžit. Kdo si pořizuje? Je docela divný, že teda jsem nejvíc nadšená asi z téhle hry, jako z červíků za tenhle měsíc, ale kdo mi to může mít za zlý? Hyperdimension Neptunia Producing Perfection je hrozně krkolomný název, takový prapodivný název dokonce bych řekla, ale když si poslechnete, o čem ta hra vlastně je, tak vám to trošičku do sebe zapadne a dá smysl. Je to velmi netradiční hra, velmi netradiční motiv, hlavně tady pro nás na západě. Ono jako na východě zase je to docela běžný, přiznejme si to, tam se to děje úplně běžně. Pokud nejste teda s tím nějak seznámení. Vy zde budete hrát za manažera, ale nebudete manažerovat svůj fotbalový klub ani, nevím, městečko, ale budete manažer dívčí skupiny, jo? Naprosto běžná záležitost v Japonsku a v Jižní Koreji. V podstatě z pěkných, mírně talentovaných dívek musíte vytvořit idoly, jo? A děláte to tak, že učíte zpívat, tancovat, vystupovat na veřejnosti a dokonce jim vytváříte vlastní osobnost, jako některý budou strašně roztomilí, některý budou jakože stylový, sexy, cool. To je naprosto běžná praxe u dívčích skupin právě na východě. No a o tom to v podstatě je, vy se snažíte vytvořit to nejzajímavější, nejlepší dívčí uskupení, soupeříte samozřejmě s konkurenční dívčí skupinou a podle toho, jak vám to jde, získáte body. Jako, věřím, že to není pro všechny, já bych to neskoušel.
Hra Enemy Front vyšla na PlayStation 3 v období E3, tak jako nějak plus minus. Proto je dost možný, že zapadla. Já vůbec o ní jsem neslyšela nic dobrýho ani zlýho. Asi bude hodně průměrná, teda ne, že by si chtěla dotknout, ale je to sandboxové FPSko z prostředí druhé světové války a dál už to rozebírat nebudu, protože by mě jinak dnešní nálož úplně vydeptala. EA Sports UFC by teďka mělo vyjít na PlayStation 4. Je to taková ta sportovní hra, kde se bijou, mlátí hlava, nehlava. Ale přiznám se, že jsem teďka trochu zmatená, myslela jsem, že to teprve vyjde, ale dneska jsem to už viděla ve svém friendlistu někoho hrát a není to recenzent, takže by už to bylo venku. Nevím, každopádně grafika má vypadat lahodně, úžasně, jako next gen, uvidíme, a protivníci mají být chytří skoro jak normální lidi. Battle Princess of Arcadia je hra, která teďka někdy vyjde na PlayStation 3 a to je přesně to, co já hledám v hrách. Je to japonské akční RPGčko, je tam spousta rozkošných charů, schopnosti, zbraně, vylepšování, prostě to je něco pro mě. Codemasters si pro vás připravil další kousek do závodní série Grid Autosport, která vychází 24. června na PlayStation 3, takže jenom na tu starší generaci konzolí. A prý se z toho na zadek neposadíte, ale špatná není. To není z mojí hlavy. Další celkem netradiční hra dorazí koncem měsíce na PS3 a PS Vitu a má úplně připitomělý název X-Blaze Code Embryo. Kdo to vymýšlí pro boha živýho? Každopádně, tahle hra má co dočinění se sérií Blast Blue. Je to taková ta japonská bojová série pro oživení. Každopádně, neměli byste mít problém, ani když ji neznáte, když nevíte, o co tam jde, protože by to mělo být nezávislý na tom, že byste si to měli užít i bez toho, aniž byste cokoliv tušili o sérii Blast Blue. Má to být zasazeno 150 let před událostmi této série. V podstatě budete hrát za chlapce, středoškoláka, který je z ničeho nic přepaden a zachráněn dívkou S, takovou zvláštní dívkou. A té už se potom nezbavíte, protože její misí je vás chránit. No, a je to na takový ten princip, že se odvíjí taková jako novela před vámi, vyčiníte různá rozhodnutí, která samozřejmě ovlivňují ten děj. A plánujete někdo pořídit, protože mě by to docela zajímalo. Dobrodružství mladičké alchemistky Rorony se nám ještě jednou připomene 23. června, kdy vychází hra Atelier Rorona Plus The Alchemist of Arland. Zvládla jsem to. A je to v podstatě napucovaná, vylepšená verze původní hry Atelier Rorona. A my se dočkáme novýho 3D modelu hlavní hrdinky. Budou tam nové hratelné postavy, nové dungeony, vylepšený výrobní a syntetizující systém a mnoho dalšího, takže na PlayStation Vitu a PlayStation 3 23. června. Nasaďte holiny, opražte slamák a můžete se s chutí pustit do nového dílu hry Farming Simulator ročník 2014. A já jsem asi hodně divná, když mám takový podivný choutky si to zahrát, co? Asi se ze mě stává už pravá vesničanda. No a na závěr tu máme jednu velmi zajímavě vypadající hru Valiant Heart The Great War, která vychází koncem měsíce na PlayStation 3 a PlayStation 4. A my jsme ji mohli vlastně vidět už na E3, myslím, že na konferenci Ubisoftu. V podstatě je to příběh čtyř obyčejných lidí v neobyčejných situacích první světové války, kdy všechny ty jednotlivé linky jsou pospojované pomocí psa. Všechno by to mělo být na motivy opravdu reálných příběhů, co se odehrály, a mně se to tak jako strašně líbilo, tak jsem zvědavá, jak to dopadne. No a jdeme rovno na Pusko, ale ještě předtím bych vám teda ráda podala jednu informaci, kterou už možná stejně všichni víte, protože už jdu s tímhle strašně pozdě. Každopádně je to drobná změna nebo drobné změny, nijak zvlášť neovlivní kvalitu služeb PS Plus, ale došlo k tomu a tak vás teda o tom informuji. V podstatě přechodem na měsíc červen se udály dvě zásadní změny. Jednou z nich skoro nepocítíme, protože tou bylo, že všechny hry na PS Plus budou vycházet jednotně v jeden den první středu v měsíci. My to nepocítíme z toho důvodu, že u nás to takhle už bylo, ale
omlouvám se, Američané, to měli trošičku rozházený a nevěděli pořádně kdy, co vyjde, takže už to taky budou mít jako my. A tohle je ta první pro nás naprosto neovlivňující změna, že prostě hry na PS Plus budou vycházet vždycky první středu měsíci a budou tam až do další první středy v další měsíci a to je všechno. Druhá změna je, že budou vycházet dvě hry od každé konzole, jo? Takže doteďka to bylo, že PlayStation 4 měla jednu hru, PS3 měla dvě, občas tři, PS Vita měla dvě, tak nějak. Od června je to daný tak, že pokaždý budou vycházet dvě hry na každou platformu, což je plus pro nás, ne? Když jako na PlayStation 4 uznávám, není ještě tolik her, ale už tamhle měsíc se ukázalo, že se to dá a prostě počínaje červnem dvě hry na každou platformu a to je v podstatě všechno, co se změnilo. Cena zůstává, všechno ostatní zůstává, takže já myslím, že nás to extra neovlivní, spíš je to dobrý. Jako první zmíním hru Pixel Junk Shooter Ultimate, což je kombinace prvního a druhého dílu této skvělé hry a jedná se v podstatě o shoot'em all. Máte tam trofeje, máte tam hádanky, já nevím, co víc byste mohli chtít od tohohle žánru. A díky plusku se to můžete stáhnout jak na PS4, tak do svých Brity. Jako druhý slibovaný titul si do PlayStation 4 můžete stáhnout hru Trine 2 The Complete Story, jehož kouzelný pohádkový svět si navíc můžete užít se dvěma dalšími kamarády. No a přesuneme se na PS3. Ne, nebudu rozmazlená a zmlsaná a uznám, že jako sportovní hra je jistě dobrá. Vychází na plusku NBA 2K14, jo. A měla by to být jedna z nejlepších basketbalových her, co je k dispozici, ale já to neposudím. Hra Lone Survivor Director's Cut vychází v rámci pluska primárně na PS3, ale díky Crossbuy si můžete tuhle hru stáhnout i do Vity a okusit tak, jaké to je utíkat z města zmítaného nemocí, úplně hladovej, vyčerpaný, s maskou na ksichtě a je v podstatě jenom na vás, jestli si zvolíte cestu ukrutného násilí, všechno povraždíte, a nebo naopak budete se plížit stíny a vyhýbat se jakémukoliv nebezpečí a všem okolo, budete je zachraňovat, anebo se na ně vyprnete, prostě je to jenom na vás. Vita to má tenhle měsíc opravdu nadopané, protože kromě Crossbuy, který získá z PS3 a PS4, má ještě své vlastní dva tituly a prvním z nich je výtečná hra Dragon's Crown, kdy asi budete mít co dělat, abyste se soustředili na hru. Vy samozřejmě, mě to nějak nedostiluje. No a na závěr tu máme hru Surge Deluxe, což je jedna z těch her, kdy v rychlosti spojujete bloky k sobě. Prostě taková ta klasická záchodovka, kterých není nikdy dost. No a červenou nálož už máme za sebou, já jsem upřímně ráda, protože už mě tenhle restík začínal pomalu dusit. Já vím, dala jsem se tentokrát hodně na čas, ale trestem mi budíš fakt, že za 14 dní v podstatě budu muset dělat další nálož. Takže děkuji za shlédnutí a za 14 dní.